zápas určitě. Zavostří do píči. To není mobilé. Je to druhý, musíš nám říkat, že to máš rád do píči, ale... Je to... To prostě o trošku dřív, ale to nevadí. Sázel, ale já ho to prásknu. Za do nekonečna ty zprávy. Kurva! Já mu to smazal. A to nemám co říct, tohle. Nemám co říct na to je jednoduchý. Když mi nebudeš jít do obrazu, do záznamu, tak tě nebudu točit. Thank you.
kam udout. Ty čurá. Vím, ty smrde.
Že už to mělo začít, tak teda dobrý, no.
řeší situace, které by měly ostatní. Chceš neudělat, prosím, neudělat, a co to bude? Situace prostě všechny. Situace, které dalo vysvětlí. A je poslední toho neměle zapomněna mít. A hop, zážené, skutečně. Tomu přesně, tak je odpověd. Všem věčným pročelům ještě právě ještě vstát. Všem, které nemohli cítit, že je skutečnost. Všem, které právě naše svobodu. Když to přiblížím, tak se to zavolčí na tu kostku v týdně. Aspoň trošku. Jo, přiblížený je to lepší. Dámy a pánové, já jsem se nepřivítal na nádobě na počátku na Sůbeze. Zíbovště, ale 13 hodin je ten dní. Teď když se plně uvědomuje náročnost povolání, který vyvíjuje dnešní věc. Dámy a pánové, zvíjte na uvědomí, házem se to pomáhá a házem se Možná to pustím na konec třetí třetiny, nazdar.